Jde to vůbec? Provozovat mobilní prodejní stánek a plnit všechny ty povinnosti stanovené zákony a tržním řádem? Máme pro vás několik vychytávek. Vítejte u podnikatelského kompasu businessinfo.cz. Trhy byly odpradávna vonavým místem s množstvím dobrot a zajímavých výrobků. Prodejce ale musel vždycky plnit celou řadu povinností. Tady je několik důležitých souvislostí, které by neměly zapadnout. Stánkový prodej je předmětem častých kontrol příslušných úřadů a státních orgánů. Pokud chcete předejít zbytečným pokutám, důsledně si zjistěte všechny úřední požadavky a dodržujte je. Zástupci živnostenského úřadu si mohou přijít zkontrolovat vaše živnostenské oprávnění nebo řádné označení vaší mobilní provozovny. Vždycky sebou proto mějte doklad o své živnosti a průkaz totožnosti. Kontrolu z finančního úřadu nejčastěji zajímá, zda se každý jednotlivý prodávaný produkt označí dobře jasnou a dobře viditelnou cenovkou. Pracovníci obecního úřadu si mohou přijít ověřit, že vám správce trhu nebo obecní úřad vydal souhlas k obchodní činnosti na příslušném tržišti a v uvedeném termínu. Česká obchodní inspekce může kontrolovat vše, co souvisí s uvedením výrobků na trh nebo s maloobchodem obecně. Prodávající má vůči spotřebiteli informační povinnosti. Výrobky musí být viditelně a srozumitelně označeny z hlediska názvu, materiálu, data trvanlivosti či použitelnosti a podobně. Pokud prodáváte vlastní domácí výrobky, určitě si sebou na trh vemte i všechny certifikace. Jestliže prodáváte potraviny, nevyhnete se ani dalším kontrolám. Státní orgány dozorují kvalitu, uskladnění i prodejní umístění mastných výrobků, uzenin a mléčných produktů. Státní zemědělská a potravinářská inspekce provádí kontrolu potravin rostlinného původu. Státní veterinární správa České republiky sleduje nespracované potraviny živočišného původu a jejich skladování. Pokud chcete v mobilní provozovně prodávat občerstvení, předem si zajistěte vyjádření krajské hygienické stanice a také krajské veterinární správy. Mobilní provozovna s prodejnou potravin a pochutin musí být správně navržena a zkonstruována. Je možné, že stánek bude muset disponovat zařízením pro mytí a čištění pracovních nástrojů s přívodem tekoucí pitné, studené nebo teplé vody, také chladírenským zařízením pro tepelnou úpravu a uchovávání pokrmů a podobně. Nevhodným skladováním a zpracováním nesmí docházet ke kontaminaci prodávaného jídla a pití. Dotýkat se nebalených potravin pouze příslušným náčiním nebo v rukavicích by dnes už mělo být samozřejmostí. Stánkový prodej může na první pohled, zvlášť když máte ten správný sortiment, působit romanticky, trendy, prostě atraktivně. Při špatném plánování se ale může snadno změnit ve velice nepříjemnou zkušenost. Oproti prodeji v kamenné provozovně je stánkový prodej specifická disciplína, na kterou je potřeba se dobře připravit. Má svoje nároky. Už třeba jen proměnlivé počasí, před kterým se s mobilní provozovnou nikdy úplně neschováte. Jistě je rozdíl mezi prodejním stanem z textilie, dřevěným stánkem nebo dokonce prodejem z okénka pojízdného auta. Nikdy to ale nebude kamenná prodejna. Pokud budete celý den na větru, v chladném nebo deštivém počasí, musíte vymyslet jak na to, abyste neprochladli. A v létě naopak. Musíte také vyřešit, kdo všechno bude provoz mobilní provozovny zajišťovat. Budete mít nějakého parťáka? Pokud ne, dokážete vy sami stánek provozovat dlouhodobě? A nebo co, když společníka máte, ale on náhle onemocní? Jak to budete řešit třeba s jídlem nebo s toaletou? Dokážete brzo ráno stánek sami otevřít, pak celý den provozovat a na konci dne zase všechno složit? A kdo vám bude během dne dopravovat nové zboží? Taky si promyslete, kde budete mít uschované peníze. Připravte se totiž na to, že budete potřebovat dostatek drobných na vracení kupujícím. Pokud se zároveň rozhodnete i pro bezhotovostní platební terminál, zákazníci budou rádi, vy ale musíte mít jistotu, že terminál bude stále nabitý. Dobře si spočítejte náklady.
Stánkový prodej může velice snadno spolknout významnou část vašeho zisku. Několik inspirativních nápadů jsme už publikovali v předešlých videích a pár dalších ještě připravujeme. Pokud je to ale jen trochu možné, nespoléhejte se pouze na prodej zboží ve vaší mobilní provozovně. Diverzifikujte. Pokud to jde, hledejte i jiné obchodní kanály, abyste nebyli závislí jenom na vašem stánkovém prodeji. A to je z dnešní epizody vše. Těšíme se na vás opět příště u našich videí a podcastů.